Ahoj, ahoj lidi. Mně už se to několikrát nepovedlo to video, mám zapnutý Single Play Commands. Set. Spet. 0. Nejdřív si ukážem, jak dát to na bedínku ty torče na bedínce. Si ukážeme. V 1.4 nebo v 1.5 tam už šlo dát i tlačítko. A normálně, když na to chcete dát torč, jakoukoliv, to nejde. A sklo má takovou vlastnost odpuzovat předměty vlastně. Jak na to dáte nějakou torč, tak se odpudí na nejbližší ten. Bohužel je tady. Tak helejte. Z boku. A vidíte, takhle se to odpuzilo. Takovou vlastnost to má. No a tak. Já to zkusím Když tak se dívejte na božkoviny. Jestli se na to bude dívat Minecraft Box, tak prosím řekněte božkovi, ať natáčí videa další, prosím. Já bych chtěl. Zkusíme to tlačítko. Páčka nejde. Zkusím to tlačítko. Možná počkat. Já zkusím experiment takový, jestli funguje. Tady. Československo má talent. Jestli bude fungovat. Experiment. Zkusím to. Ne. Měl by tak aspoň běhalo to světlo. Co ne tlačítko. Tlačítko. No, tak se ho vyrobíme. Zkusím to takhle. Je to půjde? Nejde. Si na to dáme redstone torch. Na to, abyste to přidělali na vrch, tak takhle. A máme to. To když tak, já nebudu nic přetáčet, možná jednou budu to jako stříhat. A kdyby někoho zajímalo, jak se stříhá, tak to, když natáčíte přes Hypercam, tak stisknete tady to tlačítko stop a pak se tam objeví taková bulka, kterou kdybych to stopnul, musel bych pustit 2 hyperkamy. A to by se mně fakt nechtělo, to bych musel natáčet z kamery. To by se mně fakt nechtělo, jenom kvůli tomu dělat to. Znám jenom hypercam, co to dělá. Možná to dělá i něco jiného, ale chtěl bych si stáhnout to. Hello. Kolik padlo mužů? Že se to nedá vystřelit. Navedeme si signálik. A střílí to a redstone torch neodpadne. To je všechno. Smula skla teda jenom, ale mít máma, tak si stáhnu tenhle mod. Je to too many items a tím normálním tlačítkem si to tam dáte a jako levým tlačítkem si toho tam dáte 64
třeba páček 1, protože jde jen 1. A když klikáte pravým tlačítkem, tak se vám přidává po jednom. Jo. No a to je pro dnešek zatím všechno. Spíš. Tak čus.